Now there's only one problem with you. You're perfect. Tak co ty? Jak se dělí v Barceloně? Hezký. Já jsem si dělala selfie. Tak jsme v Barceloně, už náš druhý den. Jsme navštívili Sagradu Familii, La Ramblu. Veruna mi tady štelovala foťák teďka, takže se to musím nastavit zpátky. My teďka navštěvujeme jeden z nejznámějších parků tady v Barceloně, Ciutat Cadela. A teďka pojedeme do starého města navštívit... Jak se jmenují ty trhy? Trhy s ovocem. Kam jedem? To nevím. Tam na mamuta! Na mamuta! Ty jdeš na druhou. Já jsem říkala na mamuta. Já nevím, pádlo mamuta. Neumíš? No, musíme na to ženy taky hlavně. Tak Veru, jak jde pádlování? Parádně. Ty nevidíš? Ale točíme se dokola na jednom místě. Co kecáš, tak si pojď za to sednout ty. Koukej, jak jsem objela. Pojďme tamhle. Kolem ostrůvku. Tak my jsme teďka dokončili naši malou plavbu a teď jdeme na La Ramblu. Tak co, jaký to je? Jo, ty jak se v tom máchají kluci, ale... Teďka se jdeme podívat na hrad na hoře Mont Hugh. Verča se tam chce dostat ještě před západem slunce, takže trošku pospícháme tady do kopce, aby jsme to stihli. Já si myslím, že to není tak daleko, že to stihneme, takže tak tolik nepádluju a ještě mezi tím fotím. Tohle už je náš druhý den v Barceloně, jak jsem říkal. A je to tady teda super, je to nádherný město. My jsme se sem vrátili teďka asi po 6 letech. A dneska jsme toho měli strašně moc naplánovaného a viděli jsme strašně moc věcí. Ráno jsme navštívili Sagradu Familii, což bylo asi nejhezčí místo, co jsme tady zatím viděli. A potom jsme přejeli do historické části v městě, kde jsme měli tapas, navštívili jsme Bokieru,
potom jsme navštívili úzký barcelonský uličky ve starém městě a bylo to super. Fakt je to tady nádherný, užíváme si to na plní pecky. Zítra jdeme na výlet do hor. Doufám, že nám vyjde počasí, protože dneska trošku sprchlo, ale i tak jsme se namočili v moři. A po barcelonských plážích jsme ještě navštívili přístav, odkud jsme si vzali lanovku sem na tu horu Montjuïc. A teďka vlastně z té lanovky jdeme tady nahoru na hrad. Tak a vypadá to, že už jsme úplně nahoře. Veruno mimochodem už mě zase předběhla, protože já jsem tady natáčel ještě pár věcí. Tak prosím, Veruna je kaktus. Tak tamhle je Veruna a fotí se s kaktusem, takhle to vypadá, když někam jedeme. My jsme teďka navštěvovali tady ten kopec Montjuïc, nebo horu Montjuïc, já nevím, jestli se takhle vyslovuje, prostě tomu takhle říkám. Teď jsme tady u olympijského stadionu. Protože v Barceloně se tehdy konaly olympijské hry a oni tady vystavili tenhle stadion vlastně na počest těch olympijských her, aby se měli kde uspořádat. My se teďka jdeme podívat ještě na poslední naší plánovanou zastávku tady, což je takový stožár, který jsme chtěli navštívit ještě. Tak tam doufáme, že se dostaneme ještě předtím, než bude úplná tma. Pak se podíváme na barcelonskou fontánu Magicu. A nejspíš pojedeme asi na hotel, já jsem docela unavený. Už se stmívá, už se strašně stmívá a my se pořád potřebujeme dostat. Tamhle to je! Tamhle to je, tam jdeme, tam máme namířeno. Tak to bude jen tak se světlem. Uvidíme. Kudně to navěru, no. Co tam udělá? Mm-hmm.